Krásný a dobrý večer všem vám přeji ve vysílání Rádia Bohemia. Právě v tuto chvíli jsme se tady rozloučili s Liborem Malým a ještě jsme si tady stihli s paní Hanou to. Ano, Hanou Tonzarovou, teď jsem skoro zapochyboval, že jsem něco nespletl v tom spěchu. Stačili probrat takové zvláštní téma, jestli by si buddhismus, nebo jestli by si Buddha a Krista, kdyby se potkali oni dva, jestli by byli kamarádi, jestli by se, a Libor Malý řekl takovou velice hezkou myšlenku, že by se ani nemuseli nic říkat, že by se na sebe podívali a bylo by jim to jasný. Já vás tady srdečně zdravím, paní Tonzarová. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem velmi rád, že se tady vidíme, jsem velmi rád, že i ten krásný čas, protože nejenom, že nás čekají Velikonoce, ale já jsem dneska ještě i zjistil, byť to možná vím, narození Jana Amose Komenského, což je úplně nádherný den, jako to je... Nen učitelů. Ne, přesně, my máme vlastně možnost mluvit, no my bychom tady mohli mluvit až do půlnoci. Já je do rána. No to teda. Určitě, ale tak jako tak slíbil jsem vám všem, protože nás čekají svátky, velikonoční svátky, Velká noc, proto velikonoční. Samozřejmě vy všichni si můžete určitě, a možná i to děláte, a možná o tom polemizujete, možná o tom přemýšlíte, možná si kladete otázky, protože ty velikonoční svátky jsou totiž v tuto dobu tak zvláštně promíchány s lidovými zvyky a zvyklostmi a nějak se to prolíná s těmi křesťanskými zvyky, ale ono, když se jde do důsledku, tak dojdete až k židovským zvykům a je to takový zvláštní, já nevím, jestli tomu, taková zvláštní mozaika a možná si někteří v tom nedokážou udělat jasno, tak se vzdají jednoho i druhého, nakonec to skončí opravdu jenom u toho zajíčka. A to by byla škoda, ale... To by byla velká škoda právě, proto jsem si vás pozval, protože i já to vnímám, jakože je to velká škoda a nehledě na to, že taková moje osobní teďkon prožitek, já mám takový pocit, že letošní Velikonce budou něčím výjimečný. A výjimečný víc než ty minulé a předminulé. Nevím, co se má stát, nevím, čím to je, jestli něco ve hvězdách, nebo jestli... Nevím, co... Ale je to takový zvláštní vnitřní jako prožitek. Tak paní Hano... Kéž by se naplnil. Povídejte. Povídejte nám trošku o tom, jak si v tom udělat pořádek, třeba za začátku, protože máme tady ty židovské tradice, máme tady ty křesťanské tradice, lidové tradice. Tak, zajíčky, pomlásky, máme tady znovu zkříšení a Pesach, jestli se nevím. Ano. Tak já jenom bych chtěla říct, že Velikonoce už máme, že už jsme v těch Velikonocích. Začali jsme v neděli, květnou nedělí, kdy jsme si připomínali, kdy Ježíš vlastně přijížděl do Jeruzaléma a mnozí Židé vlastně mávajíce ratolestmi vítali ho, co by židovského krále. A křičeli Hosana. A křičeli Hosana, Hosiana, zachraň nás mimochodem, to znamená také, vysvoboď nás. A zároveň je to vlastně ten výraz jako té oslavy toho přijíždějícího krále na oslátku, takže ne úplně to typického krále na koně, krále na oslátku. Takže my už jsme v těch Velikonocích. A to, že chodíme do práce, je jiná věc. Kdybychom slavili ten Pesach, tak ten je sedmidenní. Tak tam přece jenom ještě v té židovské tradici se dodržuje vlastně ta sedmidennost toho svátku. A my si to přerušíme, my začneme hezky tou nedělí, připomeneme si a znovu oslavíme vlastně ten Ježíšův vjezd do Jeruzaléma a pak jdeme zase do práce. A pak jdeme zase do práce, pak zase dneska máme tu sladometnou středu a zítra teprve aspoň v některých třeba institucích, jako je třeba Husická teologická fakulta Univerzity Karlovy nebo další, tam už se ctí to, že aspoň ten čtvrtek, byť to není státní svátek, tak ale je to svátek církevní. V tom smyslu, že si připomínáme a znovu prožíváme tu Ježíšovu poslední večeři s učedníky, tak tam už vlastně do práce nejdeme. Tak a najednou čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí už teda ctíme aspoň to takzvané tridům, to jsou ty největší svátky, tak ctíme v tom volnu. Ale jinak vlastně už opravdu bychom měli být teď naladěni velikonočně. Ono to je cítit. Já jsem s chodou okolností takon zavnímal, že jsem chtěl jít do práce, do dílny. A nejde to. Já jsem tam šel a přesto jsem říkal,
A za hodinku jsem šel domů a říkám, nemůžu, jako nejde to. Jako, ne, už jste ve velikonočním čase. No, nejde to, prostě je to těžší, jako kdyby se s tou hmotou daleko hůř pracovalo a nějak vnitřně, a vím, že jsme to prožívali takový se ženou, cítíme takový jako sklidnění jako přehodnocování, sklidnění, odpočinutí, uvolnění, ale s tou prací, přestože muži mají tu tendenci jako vydělávat a musíme do té práce, tak za sebe teda teď musím říct, že nejde to. Myslím, že to je dobře, protože když člověk přestane dělat ty tradiční každodenní činnosti, tak začne vlastně jako se orientovat jako na to, co na ten svůj život, na sebe sama, jako v tom smyslu, co je pro něj podstatné, co není podstatné. A najednou vlastně v tom novém čase, který je vám dán, máte možnost vlastně jako by přemýšlet nad tím, co vlastně vůbec třeba ty Velikonoce mohou člověku přinést. A já myslím, nevím, jestli jsme to tady neříkali loni, já už si to nepamatuju, ale možná si to někdo ještě pamatuje, ale já myslím, že co je na Velikonocích úžasné, že tady jde opravdu o život. To je hezky řečeno, opravdu ano. Ale tak mě by to teda v tom případě, já totiž víte co, já jsem, jak jste začala mluvit o tom, že to je církevní svátek nebo církevní svátky, tak já jako kdybych vnímal, nebo vnímám to, zamnívám, mám o lidí, že oni se tomu možná brání. Na jednu stránku jsou rádi, že jim vlastně stát dal pátek, to tady nebylo, jestli to je dva roky. Dva nebo tři roky, dva roky možná. Možná dva roky jsme dostali pátek navíc, ale obávám se, že lidi to jenom berou, protože budou mít teda zase kus volno, pojedou na ty chaty a budou se připravovat na jarní úklidy a takový ty věci a s tím to nespojují, protože si řeknu, to je církevní svátek a já k církvi žádný nepatřím. Ale jde o život každého z nás. Právě. Jestli by se to třeba nebylo fajn, že by se to v kalendáři začalo jmenovat svátek života. A smrti. Nebo taky svým způsobem. No. Jo, jako v tom smyslu, jako buď spíte k smrti, anebo k životu. A vlastně od těch Velikonocích se to láme. No to je pravda, no. Takže to by možná každý už jako zhodnotil, jestli má dělat ten jarní úklid na chatě, anebo jestli má hrát, jestli hraje o život nebo o smrt, tak možná už by to člověk jako přehodnotil. Toto. Že by se měl zabývat tím. Že by se měl zabývat tím, jestli vlastně náhodou jako nejde po té cestě vedoucí k smrti, anebo jde po té cestě k životu. Ne, já myslím, že můžeme to takhle krásně říct, že Velikonoce jsou šancí k tomu, abychom vlastně jako všechno, co to je smrtelné, je to příležitost k tomu, abychom všechno, co je smrtelné, jak já teď použiju slova apoštola Pavla, abychom všechno ukřižovali, všechny ty vášně a sklony a všechno to negativní ukřižovali, jako byl Kristus ukřižován. Abychom mohli být jako Kristus také vzkříšeni k tomu životu. Já se obávám, že tady to slovo to asi posluchači nepřímo, protože teď jsem nedávno někde jsem četl text a byl zajímavě teda napsaný. Nějakým mladíkem byl právě zajímavý a ten tam vyzval, nevím, jestli tím myslel, možná s tím myslel všechny, kteří, protože se jmenovalo Sunujte Ježíše z kříže, abychom ho neustále nekřižovali právě těmi vzpomínkami, a abychom ho začali vnímat jinak než tím dramatickým tím dětem nebo tím aktem, který opravdu, jak on se tam taky samozřejmě zmínil, a myslím si, že já to znám taky ze svého života i ze svých cest po Čechách, nebo když komunikujeme s lidmi, že mnoho lidí nepřijímá, také přijímá Ježíše, to je zvláštní, ale nepřijme ten moment, že zemřel za hříchy, protože by v tom vidí nespravedlnost právě vůči jemu. Protože tam je to spojené s tím, že potom si tam lidi rychle spojují to vykoupení hříchu za nějaké odpustky a že když teda zemřel jednou a já se tady dvakrát, třikrát někde pomodlím nebo vstoupím do církve, tak tím pádem mám vyhráno a prostě no, je to hotový. Ale nemám. No, já to tak vnímám, ale cítím a často to prožívám s lidmi, když o tom se bavíme, že tady je velký rozkol ve společnosti. V tomhle tom je velký rozkol a přitom je tam velice zvláštní právě moment. Nevím, jestli ho vy jako v církvi, jestli ho sledujete, jestli ho vnímáte, jestli s ním pracujete, protože opravdu těch lidí, kteří mají obrovskou úctu k Ježíšovi, obrovskou, nechci to porovnávat s někým, kdo chodí do kostela, to vůbec ne, ale je to z nich cítit. Mají ho rádi, milují ho. Ale nedokáží se stotožnit s myšlenkou, že zemřel proto, aby za nás za všechny prostě vykoupil hříchy, protože tam zároveň vzniká takový ten právě ten jednoduchý model toho, že to, co jsem řekl,
pak budu mít odpuštění, někde vstoupím, něco tady se udělám. Ale zároveň, že neplatí potom zákonitost, to, co zaseješ, sklidíš. Hmm. A že tím pádem, když mě Ježíš spasí právě tím takovým tím povrchním, možná špatným uchopováním těch věcí, tak vlastně to i ten zákon neplatí pro mě. Hmm. Já ho kdykoliv můžu vykoupit, kdykoliv se z něho můžu vymluvit v neděli, kdykoliv můžu prostě jenom zvednu ruce prostě vzhůru a vyslovím tu modlitbu, kterou dál, nebo nějakou jinou, prostě já mám to vyřešený. A tady ten moment, s tím se pere spousta lidí. Já jsem se teď třeba zrovna vrátil z festivalu Evolution, který je vlastně taky zaměřený na spoustu alternativních věcí, ať už vzdělávání, jídlo, ale samozřejmě jsou tam právě i různé, jak bych to řekl, komunity, skupiny lidí, kteří, a jsou tam lidé, kteří od křesťanství tam propagují jako knihy, jsou tam lidi, kteří zase naopak propagují něco jiného, nějaký ezoterismus, mysticismus a další věci. A dokonce tam jsou i nějací lidé, kteří vykládají karty a takový. Je zvláštní taková část, která je opravdu taková zvláštní směsice. Myslím, že labirint světa, když jsme u toho Komenského. No, to by byl fakt labirint světa a obávám se, že kdyby tam vstup. Ale je-li tam ten ráj srdce. No, že by to, je to takový zvláštní místo. Ale dobrý, jako jinak, jako když tam potom se padne, povídám s těmi lidmi, já zjišťuju, samozřejmě povídáme si na ty témata, my tam jsme s našimi výrobky dřevěnými a máme opravdu krásné rozhovory, tak se tam tady ten model neustále jako opakuje v různých obměnách, protože lidi hledají, chtějí uvěřit, chtějí mít ten kontakt vzhůru, chtějí mít to přímý spojení, ale bojí se to různě pojmenovávat. Jsou tam ta různá kliše. No, jak slyší tu církev, pak začnou tady s tím, pak je to, že jak to ukřižování, furt ten dramatický obraz v těch kostelích, proč tam není jenom třeba on, socha jeho, proč se to nezmění, proč zůstávají některé formy v tom starém, přitom teď už nám to tak 2-3 roky, celý svět a celý vesmír nám vlastně ukazuje, že staré formy končí. Prostě úplně, ale jde to napříč celým světem a nevyjde se to ani církvím pravděpodobně. No, ale teďko dobře, tak v podstatě pořád oscilujeme kolem jedné otázky a to je kříž. Takže dobře, tak pojďme teda přece jenom budeme muset jako začít u toho židovství, u toho Pesachu. Protože co vlastně se slaví jako v židovském Pesachu, je vysvobození z egyptského otroctví. Že Bůh skrze Mojžíše vlastně vysvobodil lid z egyptského otroctví a uvedl ho do zaslíbené země. Uhum. A vlastně na připomínku toho, že vlastně při poslední 10. egyptské ráně zachránil Hospodin všechny izraelské prvorozené tím, že obětovali vlastně jednoročního beránka, tak jak jim řekl, a jeho krví potřeli dveří. A to je to překročení, že Hospodin překročil vlastně ty pomazané dveře tou krví, což je samozřejmě obětní tekutina, tak vlastně zároveň zachránil ty prvorozené, protože zemřeli jenom egyptští prvorození, zatímco ti, co obětovali to zvíře za ty prvorozené, tak vlastně ti byli zachráněni. Z toho vlastně v židovství potom vzniklo to zasvěcení prvorozených, že vlastně každý, všechno, co otvírá lůno, jak se píše vlastně v knize Exodus, druhé knize Mojžíšově, patří Hospodinu, protože on vykoupil, vlastně zachránil všechny ty prvorozené. Mm. Proto to prvorozenství má jako specifický význam, dokonce ještě pořád i v našem prostředí. No a teď je tam, ale co je tam důležité, je tam ten akt toho vysvobození, že vlastně ten Izrael je Hospodinem vysvobozen a je vysvobozen k novému životu. Je vysvobozen k životu podle nových pravidel, ne podle egyptských pravidel, ale podle božích pravidel. A ten boží zákon je vlastně zákonem, který vytváří mnohem lepší společnost, mnohem spravedlivější společnost. Protože vemte si, že třeba v Izraeli opravdu jako nebyli bezdomovci, protože existovala města pro bezdomovce. Nebyli hladoví, protože kdo neměl pole, tak mohl paběrkovat. A máte-li 4x do roka sklizeň, tak prostě nezemřete hlady, protože si napaběrkujete prostě každý den. Jako v tom smyslu ty sociální zákony, které vlastně vyplývají jako z těch božích zákonů, podle kterých jakože je Izrael, vlastně vytváří mnohem lepší, vlastně spravedlivější společnost. V tom smyslu třeba nemohli se zotročovat také vzájemně Izraelci. To znamená, že vlastně tam jako ta forma jako sociální je mnohem jako spravedlivější než třeba některé jiné formy založené na nějakých jiných náboženských vlastně zákonech. A teď v tomto prostředí, vlastně v tom židovském prostředí, které potom projde mnohými dějinami svými a pády a vzestupy, tak o mnoho staletí později se narodí Ježíš. A Ježíš už je konfrontován
vlastně s tou společností, která má takto nastavená vlastně do jisté míry jako spravedlivá pravidla, ale je konfrontován právě přesně s tím, co se nelíbí těm lidem, s kterými mluvíte vy. S tím legalismem, s tím v uvozovkách církevnictvím, s tím v uvozovkách jako nálepkováním, s tím zavíráním se jakoby do nějakých jako pevných jako škatulí, s nichž jako není jako úniku, jako dogma. V podstatě to je přesně to, co on jako kritizuje. A vlastně zprostředkovává tu skutečnou živou víru v Boha, která je blahodárná, která je životodárná, která se nedá spoutat, která je svobodná, která je radostná, která je plná vlastně všeho pozitivního, lásky a všeho. A to je ten moment, kdy to je ten moment, kdy vlastně on je schopen právě bořit ty mýty nebo ty kostnatělé věci, že v sobotu, kdy bylo zakázáno prostě pracovat, ale nikdo už nevěděl téměř skoro proč, ale věděli, že teda 7. dne Hospodin odpočinul, že v desateru je, že 7. dne nebudeš pracovat. Ale Ježíš jde a 7. dne uzdraví člověka v chrámu. Takže vlastně úplně totálně jako poruší to pravidlo, ale ono to porušení je zároveň naplněním toho, co je skutečný, to je skutečný význam té soboty, protože 7. dne také právě, když jsme byli u toho vysvobození z Egypta, 7. dne vysvobodil Hospodin vlastně Izrael z Egypta. Znamená, skutečným odpočinutím je vlastně vysvobození. Znamená, odpočinutí a vysvobození patří vlastně, jsou dvě strany jedné mince, nebo jedna věc ze dvou různých stran. A ten Ježíš ukazuje, co je vlastně pravým naplněním toho odpočinku, že to je to vysvobození, že Bůh nás vysvobozuje, že Ježíš vysvobozuje toho nemocného z té nemoci, protože každá nemoc ve svém konci vlastně vede ke smrti. Takže ještě do detailu viděno, nebo dokonce viděno, on vysvobozuje vlastně nemocné k životu ze smrti, když jsme u toho. No a to je vlastně jakoby už ten předobraz jako toho, kdy on za svého života vlastně uzdravuje a tím ukazuje, že vlastně vysvobozuje k životu, jako v tom smyslu z každé nemoci a naplňuje na sobě postupně vlastně to Izajášovské proroctví z té 53. kapitoly, kde nikdo neočekával v té tehdejší židovské společnosti, nikdo neočekával takového mesiáše, jako byl Ježíš. Proto v něj také jako mnozí jako nechtěli vůbec jako uvěřit, no, protože on furt sloužil. On všem sloužil. On každého vysvobozoval. On každému přinášel radost. On každému přinášel pokoj. A takový typ mesiáše vlastně ti Židé neočekávali. Proto ho neuznali? Proto ho taky neuznali, protože a on se... Vlastně... I přes ty všechny právě. Víte, to je další totiž aspekt, který samozřejmě při těch diskuzích taky vnímám a je to vlastně všude, často se to i někde píše v knihách různých, že proč vlastně... A když otázkou, jestli bychom ho poznali my, jako kdyby tady dnes jako kráčel a jestli by dneska toho mesiáše poznali. Ale on tehdy teda pro tu tehdejší společnost, on naplňoval to, co ta společnost znala. On byl rebel svým způsobem. V podstatě ano, ale zároveň naplňoval to, co už psal v 8. století před Kristem Izajáš, ten prorok. To znamená, že přesně, že budou chromí chodit. 8 století? V 8. století před Kristem. Tak to je hodně dlouho. No. Protože víte, co to si totiž lidi představují, že vážení posluchači, já nevím, jestli si to někdy představujete, ale když se potom dopátráte nebo si přečtete ty věkový nebo ty... Časový rozdíly. Co věkový, časový rozdíly. Tam stoletnic neznamená. Ne, jako... ne, ne, vůbec. Ani ne. Co jsme my tady, jako s našimi obrovský stolety rozdíly, životy. Jako... Ano, ano. Takže ten Izajáš právě psal, že slepí budou vidět, že hluší budou slyšet, že chromí budou chodit a to, že bude znak toho pravého mesiáše. A to právě ten Ježíš všechno dělá. To znamená, že kdo chtěl slyšet, tak slyšel, kdo chtěl vidět, tak viděl. Ne, náhodou i ten Izajáš právě říkal, někteří ale vidíce neuvidí a slyšíce neuvidí. A proč? Protože jejich srdce obrostlo tukem. To znamená, najednou je to o tom nitru. Takže kdo poznal Ježíše jako mesiáše? Ten, kdo měl otevřené srdce. Byl citlivý, vnímavý. Kdo poznal potom vlastně Ježíše vzkříšeného? To je přesně to vyprávění o tom, jak jdou ty dva zhrzení z toho Ježíšova ukřižování, jdou do Emaus a Ježíš vlastně se jim zjeví, jde s nimi a vlastně oni ho nepoznají. On s nimi hovoří, ani skrze toho nepoznají. A teprve, když ho pozvou k večeři a on začne pozdvihovat ten chléb,
a děkovat za něj a lámat jej, tak jako při té poslední večeři, kterou si připomínáme na ten zelený čtvrtek, tak v tu chvíli ho poznají a co řeknou? Což nám srdce nehořelo. Srdce nehořelo, když nám otvíral písma. A pak je tam vtipná věta, kdy řekne a on zmizel jejich zrakům. Jo, to znamená, že vlastně najednou je tady vidět, jako to vnímání je vlastně naše niterné vnímání, vnitřní vnímání. To ne, my si až nepoznáme očima. Dokonce i kdyby dělal 100 zázraků před našima očima, tak ho nepoznáme, dokud se neotevře vlastně naše srdce. Nitro, naše srdce. Naše nitro. Takže mnozí Židé ho poznali, to jsou ti, kteří vlastně potom vytvořili ty první vlastně enklávy jako křesťanů, jsou vlastně původní Židé, že první obec je Jeruzalémská obec. Ano, tak to muselo být. Ano. A jo, to znamená, že teprve potom se to šíří vlastně dál. To znamená, mnozí Židé ho poznali, ale někteří Židé vlastně ho stále jako nechtějí poznat a čekají vlastně pořád nějakého dalšího. Ještě čekají? Ano. Fakt? Židé čekají na příchod Mesiáše. A nejvtipnější na tom ale je, že vlastně křesťané čekají na druhý příchod Krista. A já osobně se domnívám, že to bude to též, protože ten druhý příchod Krista, tak jak je popsán vlastně jako v evangeliích, bude tak viditelný, že mocnosti se zachvějí a prostě všechno bude tak viditelné, že pro Židy to bude příchod Mesiáše a pro křesťany to bude druhý příchod Krista. Takže vlastně z jedné události budou naplněny obě dvě ta očekávání. To je můj názor, ale nechci to nikomu vnucovat, to je jenom taková představa na základě toho. To jsou. Ale když se k tomu vrátíme, k tomu niternému, tak vlastně a k tomu vysvobození, tak Ježíš vlastně skutečně jako celé to své dílo staví na té linii toho vysvobozování. A jedno z jeho prvních uzdravení, když uzdraví toho chromého, protože chromí budou chodit, tak vlastně dříve, než ho uzdraví z té chromosti, tak mu řekne, odpouštějí se ti hříchy. A tím, to je, tím vyvolá jako obrovskou nevoli u všech těch, kteří to slyší, židovských farizeů a zákonníků, kteří dbali na ten zákon samozřejmě. A říkali si, no co si to dovoluje? Jako říct, že se mu odpouští hříchy, když hříchy odpouští přece jenom Bůh. Na ulici, zdarma. Jenom Bůh přece odpouští hříchy. A ten Ježíš říká, abyste viděli, že mám moc odpouštět hříchy, tak na důkaz toho, že má tu moc, ho uzdraví z té chromosti a řekne mu, vezmi své lože, staň a jdi. A vlastně, a to je jako na důkaz toho, že může... Takže vlastně to projevení toho, té moci, vlastně jako té boží moci odpuštění hříchů, se projeví už jednom z těch prvních uzdravení vlastně Ježíšových. A to je důležité si uvědomit, že odpuštění hříchů nejsou nějaké naše jako prohřešky jako každodenní jako v tom smyslu. Protože hřích je stav. Hřích je stav, kdy jsme odloučeni od Boha. A to produkuje potom všechny ty negativní naše provinění a viny a všechno možné. To znamená vlastně to odpuštění hříchu je vlastně vysvobození z toho stavu, kdy jsme byli bez něho. Boha, do stavu, vlastně do přímého vztahu vlastně s Bohem. Když se spojíme. A to spojení vlastně, to je to nejpřirozenější, co vlastně jakoby můžeme, můžeme mít. Tenhle ten výklad by vlastně mohl právě asi nejlépe nahradit ten výklad, který si ty lidé představují. Že v tom, přibíjí toho Krista těmi svými vinami. Že ty hříchy, ty jednotlivosti, Ta provinění dnes, zítra, za 14 dní, že to není to. No a to je právě, to, proč vlastně, proč nemohou křesťané vlastně jako škrtnout ten velký pátek, jako v tom smyslu a to Ježíšovo ukřižování. Protože ten Izajáš, mimochodem v té 53. kapitole právě píše o tom, že vlastně ten Mesiáš, jako, nebo ten služebník byl tak nevzhledný, jako v tom smyslu, že nesl všechny nemoci a hříchy vlastně jako na sobě, jako v tomto smyslu, že nikdo nechtěl se na něj ani podívat, jak nevzhledný byl, jako v tom smyslu, skrze všechno to, co na sobě jakoby nesl sám, se neprovinil, jako je tam potom jako psáno. A to je přesně jako to, co se jakoby děje, protože tam přece my se nejsme schopni dostat ze stavu bez Boha sami do stavu s Bohem, jako v tom smyslu. Samozřejmě jako s vlastní vůlí dokážeme mnohé, ale vlastně to je ten moment, kdy nedokážeme sami sobě vlastně jako to odpuštění, jako v tom smyslu, nebo to smíření s Bohem, tam to musí být dvousměrné.
Jo, to je stejné jako s lidmi. Když budete s někým jako rozhádán, jako v tom smyslu, tak vy mu můžete odpustit, ale on, když vám neodpustí, tak se ten vztah harmonicky prostě nepropojí. To znamená, ano. To je dvousměrná záležitost. Vlastně to nastavení, to otevření toho nitra toho člověka a to jítí naproti, kdy Bůh jde člověku vlastně naproti. A to odpuštění můžeme také klidně nazvat jako uzdravení. Ano, ano, ano. To uzdravení toho nitra. Mně se to líbí, tady ten obraz, ten zní velice, velice hezky. A teď by mě zajímalo, nebo přál bych si, pojďme pro naše posluchače, nebo vlastně nezapomněli jsme něco, jsme říkali o tom Pesachu, pak jsme říkali teda teďkon s tím křížem. A teď ty lidové tradice, jak se s tím ještě ty snou, jak je to takový zapletený, tak pojďme to rozplést, než vám dám další otázku. Dobře, tak ještě já to jenom dopovím, že ty lidové tradice souvisí vlastně, to jsou ty svátky jara, jako v tom smyslu to vítání toho nového života. Ano. Ale to právě plyne jakoby z toho, že my nezůstáváme u toho kříže, jako v tom smyslu, u té smrti, jako Ježíše, jako v tom smyslu, který bez viny umírá jako pro celý svět a ne pro ty jednotlivosti, ale pro to, aby celý svět byl uzdraven, jako v tom smyslu. A co je právě krásné, třeba takzvaná apokryfní evangelia, která vlastně nejsou v Bibli, tak tam mluví o tom, co se dělo v tu sobotu. To je totiž ten inkriminovaný sedmý den, že jo, jako podle té židovské tradice, který je jasně spojen s tím vysvobozováním. Máme sobotu jako šestý den, že jo? To je taky... No to je pomílený. Takže sobota je jako sedmička. A sbt je sedm, jako ta číslovka. A neděle je jednička. Ano, ale i to slovo sobota, my máme vlastně české slovo sobota z hebrejského šabat. A to šbt je zároveň sedm. Jo, to znamená, že jako jestli my počítáme sedm jako šest, tak jiná věc. Ale jako je to sedmý den. Teď jsme jim to teda ještě zamotali. Dobrý. Jo, prostě sobota znamená sedm. To slovo, jako to sbt, ten kořen toho slova znamená jako taky sedm. A vlastně, a je to odpočinutí. Šbt je taky odpočinutí. Říkal jsi taky sabat něco? Sabat, no. Šabat, sabat, sobota, pořád je to stejný, že jo. A jako v té češtině to zůstalo. Díky vlastně tomu židovskému vlivu, který tady taky byl. Ale co chci říct, takže ty apokryfní evangelia vlastně popisují, to jsou třeba už jako texty ze 3. ze 4. století po Kristu, tak ty vlastně si kladou tu otázku, co teda ten Ježíš vlastně dělal jako v tu sobotu, když vlastně je odhaleno to jeho tělo, to je ten prázdný hrob, že byl zkříšen až v neděli ráno, že jo, první den po sobotě. A tak krásně popisují všechny ty texty, a teď to je právě to obrazné myšlení, jak sestoupil, tam popisují, jak sestoupil do pekel, aby pro ty, kteří už jako zemřeli. To si ale jenom myslí. No to jsou ty obrazy, jako jo. To jsou ty obrazy. Jako, Přijde, oni ty obrazy jako přijali, nebo... V tom 4. století po Kristu. Jak jako, si to představovali? Představovali? Že to asi tak mohlo proběhnout. Představovali jako v těch ale obrazech. Ale nemusí to být pravda. Ne, ale oni si představovali, ale měli to krásně spojený, protože věděli, že sedmý den je den jako vysvobození. Takže vlastně jako tam krásně v těch obrazech svých toho 4. století, což je jiný myšlení, než máme my, no rozhodně, no. Popisují, jak se stoupí jako do pekel. Tam jako obrázek samozřejmě o pekle se v Bibli vůbec jako nemluví. Ale tam on tam vysvobozuje z nějakých provazů a řetězů vlastně všechny ty zajaté, aby je vysvobodil vlastně k životu. Takže v podstatě my si to nemusíme vůbec představovat takhle obrazně, jako v těch obrazech nějakého pekla nebo provazů nebo řetězů. Ale co je tam podstatné, je ten moment toho vysvobození, že vlastně všichni ti, kteří by neměli tu šanci vlastně dojít k životu, protože umřeli už před narozením Krista, tak vlastně jakoby jsou vlastně vysvobozeni všichni k životu. A všichni ti, kteří se narodili v době Krista a narodí se ještě jako dál, jako dokud země bude trvat, tak už jsou vysvobozeni vlastně jako v tom smyslu jako tím jako tou jeho přítomností jako až do konce jakoby věku. To znamená jakoby ti lidé v tom 4. století, vlastně jim šlo o ty, kteří už to jako nestihli. A proto vlastně vytvořili tyhle ty texty, které mluví o tom vysvobození těch mrtvých, jako aby měli taky šanci. Mě totiž teď naskakuje takový zvláštní obraz, ale tak zkusím to vysvětlit nebo podat. Na základě toho, co jste teď řekla, jestli to právě nebylo míněné v tom smyslu, jako kdyby si uvědomovali, že mnozí zemřelí zůstávají v nějakém
teď já nevím, jestli říct v myšlenkovém světě, astrálním světě nebo v nějakém mezisvětě, no, než jdou do duchovního světa, kam patří domů. A teď tam vlastně, když Ježíš vlastně zemřel, tak musel taky tady tím projít a teď tam vlastně viděl, spatřil je tam. Mm-hmm. A i mezi nimi viděl mnohé, kteří by mohli být spaseni. Všechny. Nebo všechny jste říkal, dokonce všechny. Všechny. Takže všechny samozřejmě jim pomohl. No a všechny pak, právě, že v tom smyslu, jako pak, že mluvíme o tom odpuštění hříchu a teď jsme tady vysvětlili, jako co to znamená, tak vlastně jako jim všem vlastně odpustil zpět, jako v tom smyslu, jako už i těm, co zemřeli, aby mohli být vysvobozeni jako k tomu životu. Protože když to řeknu ještě jinak, tak v podstatě úplně jednoduše, když to řeknu, tak v páté knize Mojžíšově jako říká Bůh lidem, dal jsem ti život a smrt na výběr, vyber si život, jako v tom smyslu. A to říká komu? To říká Izraeli. A vlastně to znamená jakoby všem, kteří věří v jednoho Boha, bychom mohli říct, že Izrael není vymezen etnicky, ale na jako věroučně, jako v tom, co všichni, kdo věří v jediného Boha, tak jsou Izrael, jako v tom smyslu. A de facto jakoby říká, zároveň v těch textech je zřejmé, že život je spojen vlastně s naplňováním jako toho zákona lásky, jako v tom smyslu toho božího zákona. A smrt je spojena právě s tím opakem. A to vlastně je ten hříšný stav. To znamená, ještě to můžeme taky říct jinak, že hříšný stav je vždycky takový, nebo jsme v něm vždycky, když nejednáme v lásce. To znamená, opakem lásky je hřích nebo hříšný stav. Opakem lásky plných vztahů jsou vlastně jako nelásky plné. To znamená, jakoby to je ten stav jako bez Boha a bez když bez našimi lásky. Činy vlastně vzniká bolest, trápení, neštěstí, nespravedlnost, útisk a tak dále. I tak by se to asi dalo říct. A konečně se dostal k těm tradicím lidovým. Takže vlastně to jsou ty obrazy, že teda toho sedmého dne skutečně vysvobodil všechny ty, kteří by zahynuli v té smrti. Ano. Věčné, jako v tom smyslu také vysvobodil. A to psali ti 400 let po Kristu v těch evangeliích a to byly nějaké jejich obrazy, které jako je k tomu a nemuseli být pravdou. My taky si děláme různý obrazy, jako v tom smyslu. Jo. Nemůžeme jako ty věci vlastně do jisté míry i slova jsou obrazy. To znamená, a oni si je vytvářeli ještě takhle barvitě, jako jasně, v tom smyslu. Jasně. No a co je podstatné, že vlastně co píšou evangelia, že prvního dne po sobotě jdou ty ženy k tomu hrobu a teď teda zase je to obrazně popsáno, jim tam ten anděl říká, není tu, protože byl vzkříšen. No a pak vlastně se popisuje v té poslední kapitole všech evangelií, jak se teda ten Ježíš vlastně zjevoval. Jedno to zjevení jsme si řekli, jak šel teda do Emaus, ale co je důležité vlastně, že oni ho vždycky poznají tím vnitřním způsobem, nakonec, jako v těch jednotlivých zjeveních. Janovo evangelium píše, že nejprve se zjevil Máří Magdaléně, z které vlastně vyhnal těch ty démony, jako v tom smyslu. A ona ho taky nepozná. A ptá se, v domnění, že to je zahradník, se ptá, kam si odnesl tělo mého pána. A on jí osloví jménem. Jo? A vlastně to znamená, oslovit někoho jménem, v tom biblickém slova smyslu, znamená dotknout se jeho nitra. Protože když znáte jméno, znáte identitu, to znamená vlastně znáte nitro toho člověka. A oslovuje-li Bůh jménem, tak se vlastně dotýká přímého nitra. A Ježíš už vlastně jakoby v tom smyslu zkříšený se dotýká nitra té Marie a proto vlastně její první reakce je, že zvolá rabuni, mistře a pozná ho. Jo, jako v tom smyslu. To znamená, ten dotyk vlastně toho, ten boží dotyk toho nitra vlastně způsobuje právě to poznání Boha. A co je na tom krásné, že tohle to funguje vlastně do dneška. Že vlastně ten boží dotyk, když je to nitro člověka vlastně otevřené, tak vlastně to poznání není racionální. Jako tam se můžu naučit tisíc pouček jako v tom smyslu a nic mi to nepomůže, dokud vlastně jako se nesetkám s tím Bohem jako vnitřně, jako osobně. A ty lidové tradice vlastně odráží tohleto, co si tady tak jako napůl složitě vykládáme, tak to odráží v tom jednoduchém způsobu jako toho vyjádření toho nového života. Protože dotkne-li se nás Bůh vlastně v našich nitrech a zakusíme-li v těch velikonocích opravdu to znovu Zrození v podstatě. To duchovní znovu zrození. Jako to očištění, nemusíme říkat ukřižování, můžeme říkat očištění, to je
to je to též. To očištění vlastně od toho všeho, co nás jakoby svádí z té dobré cesty na tu špatnou. To očištění od sebe sama, jako očištění od našeho ega, které se prosazuje, kde může. To očištění vlastně k tomu, abychom vlastně mohli být v láskyplných vztazích s těmi druhými. To očištění všech bariér, které si neseme. Strachu, bolestí. Prostě toho všeho, to očištění. Ale člověk k tomu taky, to musí taky chtít jako nechat za sebou nechat. Jako zacloumat. Jo, jako v tom smyslu, nesmí toho litovat. Je to stejné, jako kdybychom jako nechali na sobě něco ostříhávat, jako v tom smyslu, co už jako nepotřebujeme. Jako kdybychom si sundávali nějaké věci, které už prostě nepotřebujeme. Nebo když si to představíme, že v létě bychom chodili v kožichu, tak budeme chtít si sundat. Ten kožich prostě sundat jako ze sebe, abychom byli volní a mohli dýchat. Tak to je ten pocit toho. Mě to skoro připomíná, jako když bychom jako když bychom vlastně tím, že lidé kráčí životem bez víry, bez spojení s Bohem, teď to nechci přímo, teď vám nechávám všem vlastně tu volnost a svobodu, protože jak tady řekl Libor Malý, pokud vám dělá dobře v neděli do kostela, tak tam běžte, pokud vám dělá dobře meditovat s Budhou, tak to dělejte co nejlíp, ale nechci to teď nějak rozlišovat, ale myslím si, že ať tak či onak, tak tím životem, jako kdybychom na těch svých batohů, pomyslných batohů, sbírali kameny. Ano. A to jsou ty možná různá, možná ty hříchy, prořešky. A i ta konkrétně už potom provinění, která z toho vyplývají. No. A my si sami nedokážeme často odpustit a nosíme to po celý sebou. Život. A tíží nás to tíží. A ty Velikonoce svým způsobem jsou možností, jak ten batoh, sundat, odložit. Jak ten batoh sundat. A taky si ještě představme, jako kdybychom měli svázané ruce, když máme ten batoh, a nebyli schopni si to sami sundat. Ještě navíc. Jo, to znamená, že ty Velikonoce zároveň to zakušení toho, že máme někoho, kdo nám pomůže ten batoh vlastně z nás jako sundat. Tak to je ten správný pocit z Velikonoc asi. A to je to znovu zrození, vlastně jako v tom smyslu to duchovní zrození. A když jsem tady na začátku říkala, že jde vlastně o život, tak vlastně to je to znovu zrození, jak v tomhletom čase, že se vlastně jako duchovně jako očistíme, tak současně, ale vlastně my nejsme jenom bytosti jako tady teď na chvíli, jako v tom smyslu v té časnosti žijící, ale zároveň my jsme zároveň jako bytosti jako dotýkající se jakoby věčnosti nebo propojené prostě s tou dimenzí věčnosti. Jako duchovní bytosti. Jako duchovní bytosti, že žijeme zároveň jakoby v tomhletom časném světě, ale současně už žijeme jakoby v tom věčném světě, ať si to uvědomujeme nebo ne, to je druhá věc jako v tom smyslu. A to sundání toho batohu je zároveň vlastně vstupenka jako do toho věčného jakoby světa. Jako v tom smyslu to nás jako oprostí toho, jako kdybychom se dívali vlastně jako pořád jenom do země a když nám sundá někdo ten batoh, jako kdybychom najednou jako pohlédli vzhůru a najednou viděli jako tu perspektivu úplně někde jinde, než jsme ji doposud jakoby viděli. To znamená, ty Velikonoce jsou vlastně šancí k tomu znovuzrození se vlastně proto, abychom měli taky delší perspektivu toho života a nebyli stresováni vlastně tou naší konečností, tou smrtí, která nás každého z nás taky čeká. Ale to nás nesmí stresovat, protože nenáhodou se píše, že Kristus zvítězil i nad smrtí. A ty lidové svátky vlastně jsou toho takovým veselým výrazem právě toho nového radostného života, ať to jsou ta barevná vajíčka jako v tom smyslu jako zárodky toho života nového, že jo, jako protože tam jsou ty zárodky samozřejmě toho nového života, nebo ať už to jsou ty pomlásky jako v tom smyslu ty zvyky lidové, které ukazují právě jako to znovu narození. Mě to někdy si tak v duchu říkám, jestli právě díky tomu, že tady jsou různá vnímání velikonočních svátků, a to by se dalo potom stáhnout asi i na vánoční svátky a možná ještě i na další a mnoho dalších, kdy se tady vlastně prolínají různé kultury. A ať už teď bych třeba, kdyby tomu těm lidovým bych třeba přiřadil slovanskou kulturu ještě před Cyrilem a Metodějem, máme tady křesťanskou kulturu a samozřejmě tu židovskou, která vlastně tím vlastně jako která to vlastně vůbec nastartovala. Byla před tou slovanskou nebo ještě. Ještě. A tak
aby se jako dostalo zadosti učinění všem, tak se z toho prostě uvařila jeden, tak se z toho jako každoročně, nebo každý, ne každoročně, ale každý třeba 10, 20, generačně se vlastně, právě protože ty generace se proměňují. Proměňují se naše děti a jejich děti budou zase uvažovat jinak právě v kontextu, co se odehrává venku, tak se tady z toho vlastně vytváří stále jakoby nový jako příběh, že teda je to takhle a teď teda k tomu ještě ty vajíčka a pomázka, teď když vidím ty zajíčky, pak ta, teď vidíte ty kříže, teď už lidé teda, když jsem četl toho, ten článek na internetu, sundujte Ježíše z kříže, začněte toho vnímat jinak, jakože že to neustálá bolest, jako protože lidé neumí odpouštět nebo zapomínat na tu bolest. Vemte si, že kolikrát člověk zažije životní bolest, může to být úmrtí, může to být rozchod, může to být, já nevím, katastrofa finanční, něco prostě, že udělá a nedokážu na to zapomenout. A představa, že a přitom všichni psychologové, neurologové, já nevím, co ještě vám doporučuji, musíte si odpustit, musíte na to zapomenout. Nemyslete na to. Už to je pryč. Sami víme, že to takhle nefunguje, že? No, ale lidi si to přejí, je jim to doporučováno. Někteří to dokáží nějakými technikami, sebepoznání to dokáží, ale mnozí to nedokáží. Mnozí to stáhnou celý život. Ten baťoch prostě nesou. A teď si pořád představujte, že jim se tu bolest připomínáte, tak to vypadá tak až jako morbidně. Protože ono to musí být vyvážené. Ono to musí být vyvážené. Že? Ten kříž musí být vyvážený tím zkříšením a nemůžete mluvit jenom o kříži, ale musíte zároveň tím jedním dechem říct vlastně ten nový život jako v tom zkříšení. Že ten Kristus nezůstal na tom kříži. Že vystoupil k Otci, tak jako vystoupí každý z nás. A apoštol Pavel vlastně říká, kdybychom měli naději jenom jako pro tento čas, v tom smyslu, kdyby to všechno končilo na tom kříži, v tom smyslu, to znamená, kdybychom všichni končili jenom smrtí, tak říká, tak jsme nejubožejší ze všeho stvoření. Že vlastně to, čím je nadán člověk, je vlastně právě ta naděje a ta radost vlastně z toho zkříšení, z toho nového života. A ještě zase se znovu k tomu vrátím, když jsme tady mluvili o tom, že jde vlastně jakoby o život, tak fakt jde jakoby o ten život věčný, který vlastně se začíná tady na zemi a má naplnění vlastně v Bohu současně. A to propojení vlastně, to je ta šance těch Velikonoc, jako toho nového jakoby spojení a zbavení se právě všech těch obav, jako všech těch trápení, jako všeho toho, co nás vlastně tíží. Abych teď uklidnil posluchače, tak položím další otázku, která s tím souvisí tady s tím momentem. Přece se uskuteční tyto momenty nebo tyto prožitky můžeme prožít i v jiný dny. Přece je mnoho lidí, co miliony lidí, kteří ten moment toho schození toho batohu, když to řeknu takhle, prožilo úplně v jiný den, úplně možná někde v nemocnici nebo někde v nějaký jiný situaci, prostě nebo někde v čekárně najednou prostě jim to svitlo a šup a batoh byl dole, vyskočili a najednou byli úplně jak znovu zrození. Tak bych to chtěl této téma trošku otevřít, protože aby si lidi nemysleli, že teda jenom Velikonoce a teď, když to nestihnu, aby nebyli v tom strachu, stresu a že se zase jako, ale že to je možná jenom nějaká jako výjimečná teď nějak prostornější brána, nebo já bych to přirovnala možná úplně jednoduše k tomu, že my děkujeme každý, nebo měli bychom děkovat každý den za to, že jsme se narodili, že jsme živi, jakože že ještě pořád žijeme každý den. Tu vděčnost. A přesto každoročně slavíme narozeniny. Je takhle. Nějak významněji. Jednou za rok. A pak zase můžeme každý den být rádi, že jsme se narodili. A zase za rok budeme slavit další narozeniny. A vlastně v tomto slova smyslu je to vlastně stejné i v křesťanství, že vlastně a v židovství, že vlastně se slaví ty svátky cyklicky vždycky v ten konkrétní moment, ale zároveň se připomínají u židů každou sobotu a u křesťanů každou neděli. To znamená, najednou ten roční cyklus je skládán z těch jednotýdenních cyklů, kdy vlastně každá neděle je vlastně oslavou Ježíšova zkříšení. No, to nevím, jestli si jako uvědomují lidé, jako když třeba se mluví, že někdo chodí jako do kostela, tak v podstatě to není o chození do kostela, ale to je o tom, že tam jdeme prožít vlastně Ježíšovo, jako radovat se z Ježíšova zkříšení. Takhle bych to nazvala. A celá ta bohoslužba vlastně k tomu má vést vlastně. A znovu tam člověk jako při té bohoslužbě vlastně jako prožívá to, co si tady teď povídáme o těch Velikonocích, tak to se jako by v takovém malém cyklu děje vlastně při té jedné hodině té bohoslužby vlastně jako
že to člověk jako prožije všechno. To znamená to schození, jak jsme o tom teď mluvili, jako to odpuštění, jako v tom smyslu, to člověk vlastně jako zakouší to odpuštění a vlastně zakouší to, tu novou energii, jako tu novou sílu, jako vždycky říkám, prostě tu Eucharistii si doma v obýváku fakt neuděláte, protože to je ten moment právě, proč je podobný chodit jako do kostela, v tom smyslu, že tam člověk tohle to může prožít. Jo? Ale ne všude přece, protože já jsem si udělal tu zkušenost před mnoha lety, když jsem navštívil, během jedné neděle jsem navštívil, právě že ty kostely začínají stejně, asi 4 nebo 5 s přáteli, nebo tři jsme byli, já nevím. A musím teda říct, to jsou rozdíly, obrovský rozdíly. No, obrovský rozdíl o způsobu podání, o způsobu, zároveň o tom prostředí toho kostela. Protože to každý kostel má úplně jinou atmosféru, jinou energii. Teď tam samozřejmě někde to je skoro prázdný, někde to je poloprázdný. A teď ještě ty faráři, ne všichni byli tam u nás na severu, je to většinou, mají i polskou jako polský přízvuk. Musím říct, že teda nic moc, jako říkám, tak tohle to by mě asi neuchvátilo, nebo nějak jako, a fakt si to člověk vyzkoušel. A pamatuju si, že se mi nejlíp líbil kostelík ve Velkém Šenově na náměstí, tam je zcela bílý. Vevnitř bílý, krásný, čistý. Nemají tam moc těch artefaktů, nějakých obrazů, možná to prostě velice, velice jednoduchá záležitost. A tam jsem se cítil asi nejlíp, co se týče prostředí. Prostředí. Já myslím, že to je ale skvělý, že je právě tolik různých druhů kostelů a tolik různých druhů podání, protože to tolik nás je různých druhů lidí. Ale já pořád polemizuju, nebo ne polemizuju, ale přemýšlím o tom, že právě jak se proměňují ty věci, tak některé ty staré věci už nebudou stačit, protože ty generace se proměňují. Já to vidím na svých dětech, vidím to neustále, jsem v kontaktu s lidmi a vím, že prostě některé udržování těch forem, byť můžou mít sobě kus dobra, nebo snahy pomoci lidem, tak i ty se musí nějakým způsobem proměnit. Určitě, protože jsou to způsoby. Je to jenom forma, a s tím, toho, a s tím co, i lidé. Jo, to znamená, že já dokážu pochopit, že lidé, kteří jsou, nebo faráři, nebo kteří dělají tyto posvátné dny, se snaží dělat posvátnými skrze právě to, že to dělají, že jsou věřícími. Tak ne všichni prostě mají ten dar, ne všichni, nebo někteří jsou vyhaslejší, někteří jsou prostě už tak, že jim není pořádně, už jenom ta intonace, jako jo. Už jenom, jsme se tady přece o tom bavili, myslím, nějakým vyprávění, že když si poslechnete tu od monotónně odintonovanou modlitbu na proglasu, tak prostě si řekne, tohle to prostě ne, protože já jsem zažil desítky lidí, kteří se modlí úplně nádherným způsobem. Když mluví nahlas třeba tu modlitbu, tak to je prostě fantastický. Ale vtip je v tom, že každý vlastně jakoby slyšíme jinak. Jako, že to, co vám jako nevyhovuje, zase někomu jinému jako vyhovuje. A to je vlastně dobrý, že tam je ta variabilita. Ale možná, víte co, možná právě přichází doba, kdyby to mělo být řečeno nahlas, takhle ne. Protože vy jako zpěvačka, jako dirigentka, vlastně skladatelka, umíte krásně hrát hudbu, zpívat. Přece víme, že existují harmonické zákonitosti. Harmonii nemůže nikdo, ať chce kdokoliv, může to být černý, bílej, žlutej. A harmonie musí být znatelná i v naší komunikaci, výslovnosti a podávání slov. Já jsem o tom přesvědčený, protože já se považuji taky za, sice nejsem mistr světa, ale miluju hudbu, miluju harmonii, hudební skládání tónu a všímám si toho velmi. A i intonace právě lidí, jak komunikují. A tady, když to neřekneme jako nahlas, tak se obávám, že se budou ještě samozřejmě možná 10, 20 let pořád táhnout sebou věci, které už by se mohly nedělat. Kdyby prostě mohly se říkat, musíme si to říct, musíme si to přiznat, tak jako když se třeba, nevím, děje nějaký problém ve firmě a všichni jako, tak jako mlčej. Nebo se děje problém v domácnosti a všichni mlčej, že jo. Tak chodíme okolo horký kaše a pak stejně nastane moment, kdy si musí ti lidé sednout, ať je to kdekoliv, ve vztazích, kdekoliv v práci. A musí, tak víte co, musíme si nalít toho čistého vína, jak se říká. A tam se potom opravdu lámou ty věci a teď je zase o tom způsobu. A jestli to taky nenastalo tady v tom případě, a teď se vrátím k tomu textu toho mladého muže, sundejme Ježíše z kříže,
přestaňme ho takhle vnímat a začneme to vnímat úplně nově a jinak, aby se dostal do každé domácnosti, ale zcela novým způsobem a v novém vnímání. A s tím samozřejmě souvisí i ty nové formy toho předávání a teď i těch modliteb, i toho intonování, i té vznešenosti, i té... No prostě, asi mi rozumíte. Já vám rozumím. Ale co já chci říct právě, že jako, vy jste to krásně jako trefil, že vlastně jsou jako, že když se v té firmě ty lidi sednou, no tak to jsou lidé z té firmy, že? A to znamená, že jako ta atmosféra jako toho každého jako společenství, ať je to v jakémkoliv kostele nebo mimo kostel, nebo kdekoliv se setkají jako v tom smyslu, tak je dána vlastně jakoby tím společenstvím. To znamená, že jako do jaké míry jakoby, to může ovlivnit někdo, kdo stojí jakoby mimo to společenství, je dost jako vlastně problematické, protože vlastně to je jakoby věc toho společenství, jestli jako v tom smyslu se v tom takhle cítí jakoby dobře v té formě, anebo jakoby necítí. Jiná věc je, že potom takováhle forma potom může jakoby být odpudivou formou jako pro některé další, kteří by tam třeba rádi taky byli, ale ta forma je odpudí. A teď, když mluvíme o těch formách a obsazích, tak je strašně důležité asi si připomenout v souvislosti s těmi Velikonocemi, že křesťanství v pravé podstatě není žádná forma. To máte pravdu. Když jsem slyšel o prvních křesťanech, tak to tam nebylo nic. No, bylo. Protože právě, jak jsme si řekli, tak dobře, tak to právě byla ta forma židovská vlastně, taková židokřesťanská. Protože oni původně to byli židé, že? Takže si přinesli sebou jakoby, ty formy židovský. Že? A postupně se jako přibráním těch křesťanů, kteří přišli jako z pohanského prostředí, začaly ty formy jakoby měnit. Takže ono se to opravdu mění, ty formy, i v současnosti úplně stejným způsobem. Že do těch stávajících forem, když přichází noví lidé jakoby zvenku, tak tím se to začíná měnit, protože ty potřeby těch nových lidí jsou už zase jakoby jiný, než byly ty původní. A to je dynamický proces. Někdy se nám zdá být jako velmi pomalej, že ty formy se jako velmi pomalu mění, ale oni se mění. Ale znova k tomu chci říct, že křesťanství vůbec není o formách. To znamená, že ty formy se nutně musí jakoby měnit podle toho, aby korespondovaly s tou současností naší. Ale křesťanství je vlastně, my jsme o tom mluvili právě v rozhovoru před rozhovorem, že křesťanství je ve své podstatě vlastně žitý vztah, protože přece to základní Ježíšovo přikázání a doporučení je miluj Boha a miluj bližního jako sebe sama. A milovat mohu jenom ve vztahu. A v tomto smyslu je vlastně křesťanství jako univerzální, a já ani nechci říkat náboženství, protože náboženství je zase spojené s těmi formami. To znamená, je to něco univerzálního, co zná každý člověk, protože každý člověk přece dokáže milovat. A je to něco nebeského, protože víme dobře, když milujeme, jako v tom smyslu, že jsme schopni i věcí, kterých nejsme vlastně normálně jako třeba ani schopni. Takže je to skutečně dar, je to boží dar, ta láska. A v tomto slova smyslu je vlastně to křesťanství vlastně univerzálním jako celosvětovým univerzálním systémem, nebo jak to mám říct, poznaným nebo nepoznaným, přiznaným nebo nepřiznaným. A teď otázka klíčová je právě, jakou v tom hraje roli ten Ježíš, protože to jsou ty Velikonoce právě. No, to jste řekla hezky, ale teď mě zase zatra napadá hned otázka. Jasně. To by potom ale znamenalo, jako kdyby to ten vztah a to milování, ta láska, ta pravá, byla jenom křesťanství. Ne, ta je právě všude. To znamená, že vlastně protože potenciálními křesťany jsme vlastně vztahů, úplně všichni. Je spousta lidí, kteří mají úžasné vztahy, dokážou právě tu lásku, to milování bližního svého, aniž by byli v křesťanství. Takže aby jsme z toho zase nevyřadili. Jo? To je obráceně. Vlastně, jak jsem řekla, že Izrael nejsou etnicky ti, co jsou Izrael, ale Izrael jsou v podstatě ti, kteří věří v jediného Boha. Ano. Tak křesťané jsou vlastně všichni, kteří milují. Jo, takhle. Tak teď jsem to pochopil správně asi. Jo. Ale víte co? Teď mi ještě... Proč teda říkám, že křesťané jsou všichni, kteří milují? Protože slovo křesťanství se odvozuje vlastně od Krista. To by se taky takhle nemělo asi říkat. Počkejte, já to vysvětlím. Slovo křesťanství vlastně je od Krista, že jo? Křesťané, od Ježíše Krista. A Kristus znamená vlastně jako pomazaný, jako v tom smyslu mesiáš. To znamená, a Ježíš taky není tak nějaký Ježíš, jo? Jo, je spása, jo? Takže v podstatě Ježíš Kristus znamená spása nebo vysvobození,
a pomazaný jako mesiáš. Jo? To je jméno a v úvozovkách jméno a příjmení. To je to Joshua nebo Joshua? Jáša je v hebrejštině spása, vysvobození. Takže Ježíš sám už má ve svém jménu to vysvobození, že vlastně je tady k vysvobození. A proč teda říkám, že všichni, kteří milují, jsou křesťané? Protože vlastně to Ježíšovo nejvyšší přikázání je přece přikázání lásky, kde říká miluj Boha, miluj bližního svého jako sebe sama. To je přikázání, které vám dávám. A zároveň vlastně v prvním listu Janově se píše, že Bůh, kdo miluje, zná Boha a kdo nemiluje, Boha nepoznal. To znamená, a protože Bůh je láska. Takže všichni, kdo objeví tu dimenzi lásky, vlastně a k Bohu. K Bohu a k bližnímu jsou křesťané. Protože teď mi zase narana. Já vám nedám pokoj. Protože když si představím, že někteří samozřejmě můžou teď říkat, no ale já přece miluju svoji ženu, já miluju svoje děti. No to je super. Ale někdy to tak nevypadá. Někdy to je jenom jako slovo, jako kliše, že to není tak to není už tak super. No právě, jakože to někdy to sklouzává po povrchu a obávám se, že v dnešní době je mnoho vztahů a mnoho rodin, kde milování sebe sama možná si představují tím, že si dopřejou něco jenom, nebo že tam by to mohlo sklouzout do nějakého egoismu právě. No ale právě proto ten Ježíš to říká takhle, že jo, miluj Boha a miluj bližního jako sebe sama. Takže z těch tří vztahů jsme my až na konci. Jako my samotní. Jestli by tam v té větě ještě něco nemělo být, jako aby to bylo trošku jako jasnější, jako že teda, aby si z toho lidi zase neudělali nějakou... Ono těch vět je tam hodně, že jo, v té Bibli, ale v tom Novém zákoně. Jako i těch Ježíšových slov. A když to teda vezmeme ve zkratce, aspoň tak vlastně z toho vyplývá, co ta láska vlastně jako obsahuje. Že lidi to neumí. Co to milování vlastně znamená. A sebe sama, to je... Já se fakt neustále si říkám, že mnoho lidí tyto větě nerozumí. No. A myslím si, že ani mnozí ezoterikové a mystici a věřící nechápou tu větu. Ježíš to jakoby ukázal, v čem ta láska jakoby spočívá. On vlastně ukazuje, že ta láska je vlastně ve službě, jako mimo jiné taky. Že vlastně je v tom vydání se tomu druhému, když to řeknu ještě jinak. To znamená, že vlastně já vlastně nalézám sebe sama mnohem lépe, když se vydám ve vztahu k druhému, ať už k Bohu nebo k druhému, tak vlastně tím nalézám sebe. Ale když začnu v obráceně, když začnu od sebe, tak se nikdy nedoberu toho druhého ani toho Boha. Takže jinými slovy, když žijeme náš život egoisticky, jako v tom dobřávání si, jako v tom smyslu a bez ohledu na všechny a na všechno, jako v tom smyslu, tak to jsou ta Ježíšova slova vlastně, kdo myslí, že jako nalézá ten život, ten ho vlastně ztrácí. A obráceně on říká, kdo ztratí svůj život pro mě, ten ho nalézá. To znamená, když chceme nalézt sebe sama, tak to není tím, že začneme jako primárně jako se zabývat jenom sami sebou. Ale když chceme nalézt sebe sama, tak to znamená vlastně víc ze sebe sama do toho vztahu. Do toho vztahu s Bohem a do toho vztahu s druhými. My už jsme teda překročili, ale já ještě chvilinku tu musím ještě jednu myšlenku, kterou bych chtěl s váma právě jako probrat, protože mluvila jste vlastně o tom, že mluvíme o vztazích, o milování člověka, milování Boha. A já si v tom představuju obrovskou sílu. Sílu, kterou samozřejmě, která sebou přináší do života, vyloženě zázraky, léčení, naději, uzdravení, spoustu věcí, spoustu. Kdybych to neprožil, tak bych to netvrdil, ale já jsem mnoho těchto momentů prožil a uvědomuju si, že by bylo fajn, bylo by skvělé, kdyby si toto mohlo prožít daleko víc lidí, tak by to samozřejmě pro mnoho lidí bylo krásný, mnoho rodin. Ale ve vztahu k tomu, co se teď děje ve společnosti, v celém světě, a teď se trošičku vrátím k tomu tématu na začátku dnešního vysílání, kde jsme tady měli Mariana Kechlibera, přes tu politiku a přes ty problémy ve světě, kde se vlastně neustále tady točíme v nějakém ohrožení přistěhovalecké krize, která může být teď dokonce až 500 milionů lidí se tam na jihu jako může zvednout a půjdou nahoru a to není naše křesťanské náboženství, nebo jak se říká naše, no, jestli to také vůbec jde říct, najednou se k němu všichni chtějí hlásit, protože se bojí. Ale právě proto si představuji, že by bylo fajn, a kdyby si všichni uvědomili, že kdyby ta víra v jediného Boha byla opravdová a byla
oproštěna od těch dogmat, od těch starých forem, tak by mohlo způsobit, že národ, který by se takhle postavil a takhle by to vnímal, by byl Bohem ochráněn. A mohly by tady kolem nás putovat miliardy. Jo, to je stará zkušenost. A věřím tomu, že by byl ochráněn, protože to se vlastně často psalo i v Biblii, jestli se nemýlím, ty příběhy ve starém zákoně, myslím, jsou tam tak takové příběhy. Izrael se to vlastně celou dobu učí. Vždycky, když jako odpadne od Boha, tak je zotročen. A zatímco, když vlastně se vrátí k Bohu, tak je Bohem chráněn. Takže vlastně tenhle ten princip jako funguje. Ale já na to teda navážu, to, co říkáte. Když vlastně skutečně bychom všichni, jakoby ta víra v Boha znamená vlastně jako milování Boha. Ta víra a milování a je vlastně to též a zároveň je to ten vztah vlastně žitý, prožívaný v lásce s těmi bližními kolem nás. Tak ve chvíli, kdybychom tohle v sobě nalezli o těch Velikonocích jako společnost, tak a nejenom jako česká společnost, jako celá evropská jako společnost, tak by to znamenalo, že dokážeme najít vlastně způsob, jak pomoct vlastně těm, kteří by se teoreticky chtěli zvednout a jít sem do Evropy, jak jim pomoci najít vlastně to, že nemusí někam chodit, že vlastně v té zemi, kde jsou, vlastně mohou zůstat, když vlastně si vytvoří ty podmínky, jako a když my jim pomůžeme vytvořit ty podmínky pro to a naučíme rybařit, jak se říká, jako v tomto smyslu. To znamená ta pomoc tam, aby v tom smyslu, aby si dokázali oni sami pomoct. Tak to si myslím, že to je ten moment, jako který vlastně může přinést i to nové znovu zrození. Že se totiž přestaneme zabývat jenom sami sebou. Ano. A začneme se zabývat právě i těmi, kteří to skutečně potřebují. To krásně navazuje, to tady vlastně řekl i Libor Malý před ním, že my bychom takhle potom mohli použít tu formu toho daru, kdybychom mohli darovat vlastně spoustu technologií, spoustu pomocí tam dolů na jich a pomáhat tam, aby oni přesně mohli tak, nastartovat svůj život úplně novým směrem. Přesně tak. No, nádherná témata, moc jsme toho řekli hezkého a já bych se teda v tom případě asi ještě v závěru posledních vět chtěl pro naše posluchače jim to tak jako shrnout. To znamená, dneska středa, jak se to jmenuje dneska, jak se tomu říká u vás? V některé tradici, ne u nás, ale v některých křesťanských tradicích se tomu říká sazometná středa, jakože se vymetaly saze, jako v tomto smyslu. Jo, to už je předznamenání vlastně toho vymetání jako toho špatného, abychom na ten zelený čtvrtek vlastně mohli prožít společně tu poslední Ježíšovu večeři, kdy on říká, toto je mé tělo, toto je má krev, to je zítra, toto je mé tělo, toto je má krev, která můžeme se zítra jíst. Můžou si dva lidi si to připomenout taky tím chlebem a tím? Ano, zítra se právě koná na spousta místech taková jako připomínka poslední Ježíšovy večeře jako ve stylu té tehdejší společnosti, takže se konají právě ta jídelní shromáždění jako zítra na mnoha místech. Žádné obžerství. Ne, to je velmi symbolické jídlo. S vínem mimochodem. A protože Ježíš právě říká, že pozvedá chléb a víno. A na ten Velký pátek je vlastně, to je ten Velký půst, ale není to především jako o jídle. Je to vlastně o tom vnitřním půstu, o tom obrácení se vlastně od sebe směrem k Bohu. Takže a to uvědomění si toho, že nejsme úplně... Takový sklidnění. No a taky to uvědomění si, jako šáhnutí si na svoje dno. Ten pátek, jako v tom smyslu, že fakt nejsou všechny ty věci, co jsem udělala jako za ten rok jako úplně nejlepší, nebo že jsem měla udělat věci, které jsem neudělala jako v tom smyslu i ve vztahu k druhým a dál. To uvědomění se do jistý míry se tomu říká pokání, ale jiný slovo pro pokání je obrácení. Takže to vnitřní obrácení. A k tomu využít ten pátek volný, pátek, nejít do práce pátek, a užít si to. Jako podívat se do sebe, s pláčem se do sebe podívat, jako v tom smyslu, jak to tam vypadá vevnitř a vidět ten baťoch s těma kamenama, protože my někdy děláme, že ho vůbec jako nevidíme, tak vidět ten baťoch s těma kamenama a vlastně nechat si ho pomoct sundat ten pátek. Jo, V sobotu to je to tajemství toho přerodu, kdy vlastně se začínáme přerozovat, jakoby to je ta bílá takzvaná sobota, kdy vlastně zaprvé taky vnímáme ty generace před námi, jako který nám nesou nějaký to dědictví, a když jste tady mluvil o tom, jestli jsme nebo nejsme křesťanská společnost, no tak
tradičně jakoby jsme, ale je to nesený vlastně jako v té tradici našich otců, dědů, pradědů, prababiček a matek jako v tom smyslu. Takže pojďme si říct, co je vedlo jako tím jejich životem, jako kde jsou ty místa jako v jejich životech, který je nesli, co nám přinesli z naděje, víry a lásky, abychom neuchopili tu jejich víru, naději, lásky a mohli jí nést vlastně dál. A vlastně v tu, a mohli tak vlastně tu neděli ráno nebo v sobotu večer, někdy jsou ty vigílie, to znamená to, ty noční bohoslužby, které začínají v sobotu večer, končí v neděli ráno, nebo jsou to úplně ranní bohoslužby v neděli, tak mohli prožít tu skutečnou radost z toho nového života. To bych přála skutečně všem. To já taky. A možná tím teď mě úplně tady zasvitlo z Janova evangelia, že právě Bůh ze své lásky svého jediného syna dal, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Tak tím se s váma rozloučíme. Já vám moc krát děkuji za dnešní povídání. Taky moc. Nejenom o Velikonocích, ale samozřejmě i o spoustu těch, jak bych skoro řekl, takových záchytných myšlenek pro mnoho lidí, kteří o těch věcech přemýšlí. Byť jenom třeba tajně nebo nějak občas, ale času zatím máme, se dá říct, docela ještě dost, ale zase na druhou stranu neotálet. Neotálet. Jde opravdu o život. A v tuto chvíli, milí posluchači, se s váma loučím tady z Prahy, našem vždy improvizovaném takovém rádiu Bohemia, tady, kde ho postavíme, pak ho zase odvezeme za chviličku, zabalíme, odvezeme. Těším se na vás za 14 dní, přeji vám krásné Velikonoce. Zkuste o těchto myšlenkách pouvažovat, popřemýšlet, zkuste. A nebo se nechme dotknout naše srdce to tajemství, aby se to tajemství nás dotkne. Určitě, určitě. A ještě mi vysvětla myšlenka pana Komenského, abychom našli hlubinu bezpečnosti. A to jedno nezbytné, unum necessarium. Přesně tak. Naschledanou a dobrou noc. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz / podpořte nás. Děkujeme vám. Pojdu s tebou. Vyprevadia z duše samotu. Nech sa svetlo šíri dušou. Nech lúče prežiaria odvahu. Odvaha nech núti k činom. Láska zhojí ranu boľavú. Nech ti svetlo prúdi živo. Nech sa staneš svetlom pre iných. Vesmír, ten je plný divo. Tým z nich